Ahoj, jmenuji se Míra Inquisitor Broš, zápasím pod Davidem Váženem v Renegade Prague Gymu a dneska se podíváme na, ve zkratce, na můj běžný den. Já jsem ráno byl vlastně už na první fázi, kdy jsem měl kondiční trénink s mým kondičákem. Potom jsem byl na ledě s dětma, vlastně byl jsem hokejový trenér, trénuju malý děti a já jsem dřív chytal. A teď nás čeká, ještě jsem se odpočinul, najedl jsem se, teď už nás čeká cesta mým barberovi, si trošku udělat sestřih už pomalu na zápas. A potom fyzioterapeutovi, aby mě dal trošku dohromady po celém týdnu. A pak mě čeká poslední trénink v tomhletom týdnu, tak se můžete pomalu podívat, jak to všechno vypadá. Jsi OKTAGON už tady za 8 dní a tvůj soupeř, co na něho říkáš? Hele, já bych řekl pravdu, tohle to já neřeším. Mě to řeší můj trenér, aby vážil s mýma dalšíma trenérama, který mi dají připravu taktiku, kterou jedeme vlastně celou dobu, co o tom zápase víme. A já bych řekl pravdu, já jsem toho soupeře neviděl, určitě je pod Matuš Lajnce, což Matuš Lajnce je veliký frajer a výborný zápasník bývalej, takže když přiveze někoho Matuš Lajnce, tak to bude muset být opravdu výborný zápasník. A co jsem slyšel, tak má Gabriel Torok má skóre 3-3, tam to někdo hejpoval, že má 0-3, ale on má 3-3 a i na tom Shardogu tam je to těžký někdy ty zápasy opravdu dopsat, protože tam je můžete bombardovat a oni to mají prostě, je to na nich, jak to tam dopíšou. Určitě bude to kvalitní zápasník, jako já jsem něco jenom slyšel a já ho respektuju do zápasu, já se připravu nejlíp, jak můžu a je tak trošku jedno, s kým jdu. Já musím být vždycky připravený nejlíp, jak chci, já musím hrát svoji hru a měl by být vlastně jedno úplně, co, jak on dobrý. Když ty máš teď hodně dobrou bilanci, vlastně 7-0, a jako máš to vytřený, co asi? Hele jo, 7-0, vytřený, no jako určitě, ale já jsem nebyl nikdy nějaký talent, já jsem i v hokeji, když jsem hrál, tak jsem měl všechno vytřený a dostal jsem se dost vysoko. A kdybych se nezalil, jak jsem obejdal, ale tím, já jsem rád tak, jak to je, protože já jsem šťastný s tím, co dělám, já trénuji děti a trénuji sám sebe a ta 7-0, ta bilance, to je divný, že já jsem ještě nikoho neknockoutoval, já mám vlastně 6-7-0 a všechno mám na body. No a já prostě si jedu furt to svoje, jedu a na tu maximální převahu jsem to zatím všechno vždycky uválčil, no. Jo, že tady? Ahoj. Bude válka. Bude válka. Čau. Zdar, to mi ne. Čau. No, je to až někdy přeješ čas, tyhle, kde jsem trochu. No, jsem přijel včas. Fakt to nechalí? Tak ho ne. Hodně štěstí, jo, děkuji. Ale se stejně ještě uvidíme. Tak se představ, kde seš? Čau. Já jsem Wolfino, jdu v kondičák. A teďka akorát jdeme za panem Dvořákem, který se na něj mrkne, jestli je to všechno ready a může nastoupit bez nějakých problémů. 28. Bude válka! Hej! Tak jako jsme přijeli od barberu ke mně, mému hlavnímu fyzioterapeutovi Martinu Dvořákovi, který dělal Spartu v hokeji a i český národák, vlastně odkud my se trošku známe, když jsme sem hrál v reprezentaci a který mi dává dohromady vlastně ještě už za 8 dní jdeme do zápasu, tak abych byl 100% ready. Tak akorát jsme někdo dorazili do gymu k nám, kde jsme vlastně v té společně Renegade Prague Gym a TKBC, tak tady máme vlastně naši tělocvičnu. Tam teď jdeme asi na trénink, na druhou fázi, tak uvidíte pak nahoře, jak to bude pokračovat. Máme nějaký tejpy. Co budeme dělat? Tejpy, já musím. Tejpy. Normálně nejdřív vazelínou promázno, jak to tam sukno, i to znáš přece, ne? Kámo, ty jsi tou žížálku nepotřebuješ ani vazelínu. Já byl vždycky vohlej, ty jsi mi furt říkal, že vohlej mám na to mejval, víš. To je základ. Dáváš normálně před tréninkem? Jo, jasně, když si bereš steroidy, tak musíš pít kafe. A jde aspoň tak. Jo. No, moc nejsem. Pozdravíš mámu, tátu. Ahoj mami, ahoj tati. Ahoj mami, jsem v televizi. Teď jsi mluvil jak... O, jedno.
Tak teď už se nacházíme u nás v TKBC v Renegade Prague Gymu, kde teď vlastně čeká, že se teď zatrkujeme, dáme si nějakou stínovačku, potom si tady dám lapy s Matušem Vrátkem a potom jdeme na sparingy, ale sparingy točit nebudem, takže tady uděláme nějaký video z lap a pak už půjdete pryč. Pojďme, že jsem si. Jenom tukám, jo, taky, jenom otevřený ruce, jenom pátrám, když nás zhruba se uvolní. Musí tam tancujte, nemusíte dát, když si zpět. Máme lapy s Matušem, už před zápasem týden, všem do pohody. Hele, no, Iveta, Janča i Petra, koukaj, tak se já je neznám, že je ten. Já mám přítelky, já se poje. Já. Milí dámy a páni, milí sportovní přátelé, tady pan Válka, by vám na závěr chtěl něco říct. Mí fanoušci a fanoušci MMA, těšíme se vás 28. 7. na Štvanici. Bude válka.